Tak vážení přátelé, moc vám děkuji, doufám, že mě slyšíte možná asi líp. Moc vám děkuji, že jste přišli na náš program a v první řadě bych chtěl mezi námi přivítat našeho vzácného hosta, britského autora Tima Weavera. Dále, protože tenhle pořad bude mít několik částí, jedním z nich bude i křest dvou novinek, jednak klasické knihy, už osmé v řadě, Muž bez minulosti, a také audioknihy Ztracený, tak vlastně kmotrem obou těchto titulů bude známý herec a také, co se týče audioknih, hlas Davida Rejkra, pan Igor Bareš. Taky tady vítám mezi námi Alžbětu Lexovou, která nejenže teda bude tlumočit tady náš rozhovor z češtiny do angličtiny a zpět, ale také je to překladatelka Timových knih. A aby to představování bylo kompletní, tak já se jmenuji Tomáš Němec, jsem z nakladatelství Mystery Press, které vydává Timovy knížky v českém jazyce. A na úvod možná bych řekl jenom pár slov ke knížkám samotným pro ty z vás, kteří je třeba ještě nečetli, nebo případně vlastně neví, o co jde. Jedná se o krimi thrillery s hlavním hrdinou Davidem Rejkrem, což je specialista na pátrání po pohřešovaných osobách. Je to vlastně taková novodobá obdoba Phila Marlowa od Raymonda Chandlera. Je to člověk, který se dřív živil jako novinář a vlastně v této sérii, v každé z těch zatím osmi v Česku vydaných a v deseti v Anglii vydaných knih řeší vždycky případ nějaké zmizelé osoby. Případně je těch osob povícero, takže v jednom románu se ztratí dívka, v dalším se zase ztratí celá rodina. David Rejker vlastně během toho svého pátrání zjišťuje, že vlastně každá z těch osob, po kterých pátrá, měla nějaké tajemství a že za každým z těch tajemství se skrývá většinou nějaká lež, takže ten dotyčný, který se ztratil a po němž třeba pátrají jeho příbuzní, rodina a tak dál, tak vlastně neříkal třeba o svém životě úplnou pravdu. Samozřejmě v každém tom románu, a to si myslím, že je na té sérii sympatické, je ta zápletka vždycky trošku jiná. Vždycky se teda nějakým způsobem řeší sice případ nějaké zmizelé osoby, ale například v případu tohoto naší vlastně novinky Muž bez minulosti, naopak ten, kdo vlastně chce vypátrat nějakou zmizelou osobu, je vlastně samotný ten člověk, protože on si nic nepamatuje, utrpěl nějaký úraz, nemá vzpomínky, nemá rodinu, nemá vlastně jméno a přijde za hlavním hrdinou, aby vypátral vlastně, kým ve skutečnosti je. A já bych se chtěl zeptat v první řadě tady Tima, jak se stane, že se vlastně novinář nebo člověk, který se živí novinařinou, stane autorem krimi thrillerů? Well, hello, everyone. Sorry, my Czech is very, very bad. Vítám vás tady všichni, zdravím vás, moje čeština není vůbec dobrá. How did I make the leap from journalism to writing? Well, I'd always loved writing. I'd always written from a very young age, and ever since I was in my teenage years, I'd wanted to write and wanted to write stories and was very interested in stories. Uh,
Jak se to stane, že se člověk stane z novináře autorem? Já jsem vždycky psaní miloval, už jako dítě jsem psal různé příběhy a prostě mě to bavilo. And obviously during the day I was Okay, obviously during the day I was in journalism, I was writing, but I was doing a very different type of writing. But I always harbored an ambition to write thrillers because I'd always read thrillers and always loved thrillers. Jako novináře já jsem psal o úplně jiných věcech, ale vždycky jsem si přál psát toto. So during the evenings I started writing what would become my first novel, it just took me the small matter of 10 years to get published. Takže jsem po večerech začal psát to, z čeho se později stal můj první román a po krátkých 10 letech byl vydán. But when I did get published, then I carried on for a while doing journalism, and then I became a full-time writer after doing about 4.5 books. But while I was a journalist, I was doing 18-hour days, 6 days a week for 4.5 years, so it was really hard. Nějakou dobu jsem pořád ještě pracoval jako novinář a psal jenom po večerech. V podstatě první 4,5 knihy jsem fungoval tím stylem, že jsem 18 hodin denně pracoval. Nejdřív jako novinář, po nocích jsem psal a teprve pak jsem šel na volnou nohu a píšu na volné noze. Zeptal bych se pana Bareše, když poprvé dostal nabídku namluvit, jestli se nepletu, bylo to Zlomené srdce. Zlomené srdce, ano. V pořádku, dobrý. Až to jde? No, ano. Bylo to Zlomené srdce, teda v pořadí sedmý román, který vlastně poprvé vyšel u nás v audioverzi. Děkuji. Jakým způsobem, nebo jak se člověk naladí vlastně na protagonistu, zvlášť v případě, že je to vlastně mluvené v ich formě a vlastně jak vám sednul David Raker jako hlavní hrdina? No, já bych se rád ubránil takovým těm běžným kliše, co vlastně herci říkají, ale ta postava je životem trošku tvrdě zkoušená. Je to člověk, který má velké zkušenosti životní, jak kladné, tak negativní. Je mírně unavený, je mírně pomačkaný a to všechno já mám v podstatě osobně za sebou. Takže jsem se v té postavě do jisté míry jakoby našel, ale už teď to zní jako klišé, ne? Obecně k tomu žánru, kterým se tady autor tím zabývá, já moc nemám rád takové to slovní spojení jako severská krimi, ale musím říct, že tenhle ten fenomén jako do sebe něco má. Já jsem starý člověk, takže já jsem vyrostl na černobílé televizi, kde se většinou řešily bulharské detektivky, kde se ztratilo 15 kilo papriky a hodinu a půl to vyšetřovali. Tyhle ty příběhy jsou vždycky pro mě dráždivé s jistým tajemstvím a až do půlky té knížky si říkám, tohle ten autor přece nemůže dokázat jako rozmotat, skloubit, dovést to k nějakému logickému cíli. A to mě na tom dráždí. A musím se ještě přiznat, není to chlubení, ale musím se přiznat, že já vlastně ty audioknížky si nepřipravuju doma. Já to čtu vlastně jakoby poprvé před tím mikrofonem, protože kdybych... Je trošičku výraznějc. Jo, výraznějc mám mluvit, jo. Takže já vlastně u toho mikrofonu si to poprvé prožívám, ten příběh. A ono je to, myslím, na té nahrávce jako víc slyšet, než kdybych to měl v hlavě jakoby připravené a znal to konečné řešení. Myslím si, že v případě téhleté literatury je to ku prospěchu věci, když ten interpret to prožije vlastně na místě. Takže vlastně jste v podstatě ten detektiv, který pátrá a neví. Dá se to tak říct, jo. Jasně, jasně. Chtěl jsem se zeptat teď pro změnu tady Tima, proč zrovna téma zmizelých a pohřešovaných? Well, it was a two, it was a what I would
It was two different decisions, really. One was that at the time when I started out writing, no one was really writing a series character that dealt with missing people. People like Harlan Coben and Linwood Barclay were writing about missing people, but they were doing it in a standalone format, whereas I wanted to write a series. Byla to kombinace dvou faktorů, proč jsem se k tomu rozhodl. Za prvé, v době, kdy jsem začínal, se tématu zmizelých v Británii nikdo moc nevěnoval, maximálně Harlan Coben nebo Linwood Barclay, ale ani jeden z nich nepsal série z tohoto prostředí, jenom samostatné romány, a mě zajímalo, chtěl jsem prozkoumat tu možnost série. And the other reason really was when I decided that I wanted to look further into missing people, I find these quite incredible statistics in the UK. 250,000 people go missing every year in the UK, and although 99% of those people are found within a year, 1% never ever get found, which seemed extraordinary to me because that means 2,500 people vanish into thin air every year. A druhá součást toho rozhodnutí byla, když jsem se podíval na statistiky a zjistil jsem, že v Británii se každoročně ztratí 250,000 lidí. A 99% z nich se najde během toho roku, nicméně 1% se nenajde už nikdy a mě prostě zajímalo, co se stane s těmi 2,500 lidí, kteří zmizí naprosto pod povrch země. So when I combined those two things, it was suddenly a very interesting and obvious place for me to go, and also I was very interested in writing about the concept of ambiguous loss, which is, you know, the sense that these families who are who have lost, whose loved ones have disappeared, never get that sense of closure that you get when someone you love dies. So there's no funeral, there's no body to bury, and it, that sort of suffering that they have just goes on and on and on, and I wanted to represent that in my work. Zároveň mě zajímala emocionální stránka celé té věci, především ztráta rodin těchto obětí, protože když se člověk ztratí, tak nemají tělo, které by mohli pohřbít, nemají žádný, nemůžou to nějak uzavřít sami v sobě. A já si teď dovolím, vy, kdo jste tomu rozuměli, tak budete vědět, že fabuluju, ale my už jsme o tom dneska mluvili, tak já to jenom trošičku rozvedu. A Tim říkal, že ho fascinovalo to, že když se tito lidé ztratí, tak jejich rodiny často nechají pokoje tak, jak jsou, domy tak, jak jsou, nestěhují se, protože pořád se drží takového střípku naděje, že se ten člověk vrátí. A tohle ho na tom fascinovalo asi nejvíc, ta emocionální stránka té ztráty. And then there was one final thing, which was with missing people, with a missing persons investigation, you don't start with a dead body, so you don't start in the same way that traditional crime thrillers start. And with missing people, there are no obvious answers. You have, because you've got no dead body to start with, you really have a very unorthodox approach to an investigation. And as a writer, anything is possible, I suppose, with missing people. A poslední, co mě na tomto tématu vlastně zajímalo nejvíc, bylo to, že tradiční krimi příběhy začínají mrtvolou. Přijde detektiv někam, má tam mrtvolu a vyšetřuje, co se stalo. Když to u případů ztracených lidí nebo pohřešovaných lidí je ten prostor prozkoumat ten příběh mnohem větší, je tam mnohem víc možností fabulovat, ale to mě jako autora samozřejmě zajímá nejvíc. Mě by zajímalo, kolik z těch příběhů, které vlastně Tim napsal, nakolik je tam vlastně, se tam odráží nějaký reálný případy, jestli je to inspirovaný něčím třeba konkrétním. I would say they're inspired more by real life cases than actually based on them. There was a case, for example, quite local to me where I live in the UK, where a guy who'd had a stroke was outside on the, every day his wife would carry him out to the front of the house and sitting on a bench at the front of the house. Spíše jsou ty případy inspirované skutečnými událostmi, než že by se na nich přímo zakládaly. Například kolem mého města, kde žiju, byl případ muže, který měl mrtvici a jeho žena ho každý den vyváděla před dům a vždycky ho posadila na lavici a nechala ho tam. And so he got into this routine of sitting outside. She'd take him outside because he wasn't able to walk on his own. And he would just enjoy looking out at the fields and seeing, you know, they lived out in the country, so there weren't many people around. He just enjoyed nature, and so he'd go out and sit there. And anyway, one day she said, you know, do you want a cup of tea? So she went in and made him a cup of tea, and she took it out to him, and he'd
he wasn't on the bench anymore. He'd completely disappeared. A guy who was unable to walk on his own, unable to get around by himself, had completely vanished into thin air. And that was the inspiration for, which book was it now? Fall from Grace was the, you know, the idea that someone could just vanish in the middle of nowhere. Takže tento pán si zvykl na tu rutinu, jak ho manželka vždycky vyvede před dům a posadí na lavičku, nebyl schopný sám chodit a rád tam se dával a díval se na venkov, bydleli někde na venkově mimo civilizaci, pardon, mimo město, takže si užíval pohled na tu krajinu a ona se ho jednou zeptala, jestli si chce dát čaj, on řekl ano, šla uvařit čaj a když se vrátila, tak na té lavici nebyl. A tohle téma inspirovalo k napsání pátého dílu v sérii, který u nás vyšel pod názvem Bez slitování. Jak to dopadlo ve skutečnosti? No, he never turned up. No one ever found him. Completely vanished into thin air. And it's one of the great, around my area in the UK, it's one of the great unsolved mysteries of all time. Okay. Takže to je jeden z těch 2500 případů, který se nikdy nenašel a v Timově kraji je to jeden z největších tajů. Nikdo neví, co se mu stalo. Je možné, že to třeba jenom předstíral a chtěl odejít od manželky? Well, I suppose it's possible. Anything is possible. Maybe he had a really hard home life. I don't know. Možná to samozřejmě je. Možná to měl doma těžké. Možná je všechno. Já si myslím, že téma zmizelých lidí obecně asi v současné době, zvlášť v žánru krimi, trend. Takže věřím tomu, že ta výchozí pozice pro tom pro autora, který to téma dokáže zpracovat takovýmhle způsobem jako tým, určitě bude jakoby zajímavá pro čtenáře. Spíš mě zajímá, jakým způsobem je obtížné nebo jednoduché prosadit se na britském, potažmo americkém trhu a jak to vlastně vypadá s dalšími překlady v jiných zemích. Well, as I alluded to earlier, it took me 10 years to get published in the UK. That was not 10 years of constantly writing the book, because obviously I was had a job in journalism at the same time, but it was 10 years of working in the evening. Well, actually, it was more like 5 or 6 years of working in the evening and then 4 years of constantly being rejected by publishers. Okay, jak jsem zmínil, že první kniha trvala k vydání 10 let, tak to nebylo tím, že jsem ji psal 10 let, já ji samozřejmě psal dlouho, protože jsem ji psal po nocích, ale po 5-6 letech jsem ji měl dopsanou a další 4 roky jsem strávil obcházením nakladatelů, kteří mě neustále odmítali. I think the thing that did it for me really was that after my daughter was born, and anyone here who's had kids will know that they turn your life upside down a bit. So after my daughter was born, I took about 6 months off from writing. A současně se tou dobou narodila moje dcera, takže kdokoliv, kdo tady má děti, ví, že dokážu člověku obrátit život úplně na ruby a já z psaní na půl roku úplně vypadl. And it was the best 6 months that I could have ever spent, because when I came back to the novel afterwards, I read it and I thought to myself, oh, now I know why this is being rejected everywhere, it's absolutely terrible. A to bylo to nejlepší, co se mi mohlo stát, protože těch 6 měsíců bych za nic nevyměnil a navíc mi to poskytlo odstup, takže když jsem se potom k té knize vrátil a znovu jsem si ji přečetl, tak jsem si řekl, ha, tak už chápu, proč ji pořád odmítají. So then I rewrote it and spent a year reworking it and then I sent it out again to the same agents who had spent 4 years rejecting me. And actually the first one I sent it to picked me up. And I sent it to them because they also represented Lee Child and John Connolly and some other authors that I really loved. And they took me on. And then about 3 months later, I got a publishing contract with Penguin. So it took me a long time to get to that point. So it was really tough to get published in the UK. Takže jsem tu knihu kompletně přepsal, vlastně jsem ji rok přepisoval a pak jsem ji poslal všem stejným agenturám, které mě předtím odmítly. A hned ta první z nich, kterou jsem chtěl nejvíc, protože pomáhá vydávat moje oblíbené autory, se mi ozvala, vzali mě, přijali mě, sepsali jsme smlouvu a 3 měsíce na to mi vymohli vydavatelskou smlouvu u Penguinu. Takže je to poměrně těžké být vydávaný v Británii. And
the irony of it is that as hard as it is to get published in the UK, it's even harder to get published in the US, where for British writers especially, it's very, very hard. So I have had 5 books of my published mine, books 1 to 5 in the series have been published in the US. And they've done okay, but it's really hard for British writers to crack America, and there's no pattern or rhyme or reason why certain writers make an impact in the US and some don't. And actually, huge British writers who have sold tons and tons of copies in the UK have had a terrible time of it in the US. So it's something, we're getting there in the US, but it's certainly not gone quite as well as in the US as it's gone in the UK for me. You said there's first 5, right? Ironie je, že v Americe je to samozřejmě ještě horší než v Británii, takže v Americe moje knihy vycházejí, vyšly tam zatím prvních 5 a vedou si docela dobře, ale nikdo samozřejmě nedokáže říct, proč nebo jak tam má britský autor prorazit a mnoha velice dobrým britským autorům, kteří prodávají v Británii 10 tisíce, 100 tisíce knih, se stalo, že v Americe úplně pohořeli, takže pracujeme na tom, ale jde to pomalu. And finally, in terms of other territories, probably Czech is one of my better foreign territories. Italy has done okay in Poland, and it's been sold in lots of different territories, but I think you measure how well you're doing in certain territories by how many books they publish in those territories. So in terms of that, Czech is definitely up there as one of my best. A co se týče ostatních států, tak vycházím v několika různých evropských zemích, Česko, Itálie, Polsko. A já myslím, že nejlepší způsob, jak odhadnout, jak dobře si v dané zemi vedete, je to, kolik knih z té série vydají. Takže já si myslím, že nejlépe si vedu v Čechách a v Itálii. Tak to děkujeme. Musíme porazit Itálii ještě. Chtěl jsem se teď zeptat pana Bareše. Já jsem měl samozřejmě, když jsem se dozvěděl, že bude namlouvat knihy Tima Weavera v češtině, tak jsem měl radost, protože jsem zároveň kromě vášnivého vydavatele krimi románů taky vášnivý divák, co se týče kriminálek, a vy jste často obsazován do rolí policistů a tak dále. Zajímalo by mě, jaký vztah máte vlastně k žánru krimi nebo detektivky a co je vám vlastně v něm nejbližší? No já, jak už jsem říkal, jsem starý člověk a až na stará kolena jsem vlastně pochopil, jaký je rozdíl mezi krimi a detektivkou. A to vy víte, ne? Já si doufám tvrdit, že jo. Tak já nebudu. Já jenom doufám, že mě nebudete zkoušet. Já nebudu machrovat, no tak. Ne, v detektivce řekněte. Neznáme pachatele, že? A v žánru krimi známe pachatele od začátku, což je třeba případ poručíka Kolomba. Takže to jsou kriminálky, ale detektivky asi jsou mi bližší a samozřejmě, že jsem vyrůstal na Sherlocku Holmesovi. Ale potom už jsem začal nalezat zálibu ve složitějších příbězích a to je Georges Simenon, který kromě vlastně detektivního žánru psal i psychologické novely a v těch si v poslední době hodně libuju. No a je pravdou, že v televizi jsem docela často obsazován do takových vedoucích funkcí, takže se nemusím se honit po ulicích, nebo rychle jezdit autem, nebo střílet z pistole. Nejsem moc v terénu, jsem většinou v kanceláři, což mě jako starému člověku, jak už jsem řekl, docela vyhovuje. Ale nevýhodu to má v tom, že vlastně veškeré ty kanceláře se dají natočit do 13-dílného seriálu třeba za 3 dny. Takže dostanu méně peněz než kolegové, kteří každý den běhají po Praze. Já mám rád detektivky. Já jsem se teď kouknu znova tady do té novinky, kterou vydáváte. Mně třeba se na tom líbí rozmanitost té formy. Část příběhu je psaná běžným způsobem, běžným typem písma, abych byl přesný, a část je psaná kurzívou, pokud jsem se vyjádřil přesně. A většinou, když jsem četl ty knihy, tak jsem si říkal, jak pro boha se tyhle dva příběhy vzájemně zdánlivě nesouvisející, jak se spojí. A oni se velmi úspěšně a efektně spojí právě na konci během toho rozuzlení. A to je jeden z prostředků, který autor rafinovaně podle mě využívá pro to, aby byl čtenář nebo posluchač, spíš čtenář, protože v tom audiozáznamu se to nedá příliš odlišit, aby byl čtenář při věci a aby byl fresh. A ještě
takovou doplňující otázku, když čtete detektivku, jste ten čtenář toho typu, luštím to zároveň s tím detektivem a respektive snažím se ho předběhnout a vyluštit to dříve, co se stalo, anebo se necháváte unášet tím proudem a ve finále překvapovat ne, autorem? Ne, já samozřejmě se snažím kombinovat dopředu a vždycky jsem příjemně překvapený, když neuspěju, protože se mi v hlavě musí odvíjet další, nové, komplikovanější kombinace. No. Dobře, děkuju. Každopádně, abyste si mohli poslechnout, o čem tady mluvíme, tak vám pustíme kratičkou ukázku právě v přednesu tady pana Bareše z novinky Ztracený, kterou vlastně spolu s námi, nebo vydává Audiotéka a my samozřejmě vydáváme tištěnou verzi, takže poprosím. Sotva jsme vykročili ze dveří nemocnice, Hýli se už sápal po cigaretě. Zapálil si a chvíli jsme v tichosti stáli na parkovišti a sledovali déšť. Nic jsme si neřekli. Hýli už přemýšlel o svém dalším kroku, zatímco já se snažil pobrat, co jsem právě zjistil. Marika myslela, že ji s Duncanem možná sledoval sám, ale stoprocentně jistá si nebyla. Bylo však stále těžší se sama zastávat a popírat, že by v tom jel s nimi. Tak to mě užíralo. Můj instinkt takhle kolosálně nikdy neselhal. Uměl jsem v lidech číst. Jenže tentokrát jsem možná pohořel na všech frontách. Healy začal jako na povel vrtět hlavou. Podíval jsem se na něj a jeho samolíbý uštěpačný úšklebek mě okamžitě vytočil. Pořád si myslíš, že v tom nejede? Zeptal se mě a pomalu vyfoukl kouř. Mlčky jsem si ho prohlížel. Stáli jsme pod malou stříškou a déšť, který se z ní valil jako vodopád, dopadal prudce na zem a máčil nám nohy. Healy se na mě úkosem zadíval a všiml si mého výrazu. Co? Nic víc k tomu neřekneš. O čem mluvíš? Tohle je to první, co z tebe vypadne? Zamračil se. Co tím, Hergot, myslíš? Mluvila s námi jen díky mně. Tobě by neřekla ani houby, když si kolem ní poskakoval jako feťák, co vyhlíží dílera. Včera v noci jsem se s tebou sešel u metra, protože nemůžeš nikomu věřit. A jediné, na čem ti záleží, je tenhle případ uzavřít a narvat ho všem do chrtánu. Dělám to pro tebe. Přehlížím tvoje chyby, tvůj vztek, tvoji schopnost vyvolat hádku kvůli ničemu. A potom, čeho jsem teď byl svědkem, mi jako první řekneš tohle? Mlčky na mě zíral. Uvědomuješ si vůbec, jak moc jsi sám, Healy? Nevím, co... A přesně to je tvůj problém, Healy. Nevíš. Bez dalšího slova jsem odešel. Můžu? Já jenom tady k tomu, co jsem slyšel, tady nezaznělo jméno režiséra, který se staral o vznik té audiopodoby. Ten pán se jmenuje Koníř, dlouhá léta pracoval v Českém rozhlase, teď se živí režírováním audioknih a já si na něm vážím jedné věci. Herec, když má pocit, že jakoby je potřeba tomu textu nějakým způsobem pomoct, tak začne trošinku přehánět. A pan Koníř tu míru hlídá a vždycky řekne, prosím vás, Igore, tady jste nějak moc zabral, pojďme to sklidnit. A to si myslím, že audionahrávce nejenom tady těch knih, ale všech knih vlastně výrazně pomáhá, protože nepomáhejme vlastně posluchači v té fantazii. To je právě výhoda, že si to posluchač dokáže dotvořit sám. Buďme raději skromným interpretem autora a nesnažme se tomu vtisknout nějaký svůj názor. Takže já bych asi přistoupil k další části našeho programu, což by měl být tedy křest.
chci se zeptat, mám otevřít šampus já a na vás bude politý, nebo se ujmete celého úkonu vy? Stačí říct. Dobře, dobře, budu... Takže jak jsem řekl, budeme křtít, jo, tohle a jedna kniha. On si ji stejně vezme, Martin, potom. Budeme, a prosím tě, tady je tác, na který to, prosím, polívejte, ať to nelejete na stůl. Takže, jak jsem řekl, budeme křtít dvě knihy, dvě novinky. Vzhledem k tomu, že většina audioknih se dneska dělá většinou v online verzi, tak máme alespoň proto, aby jsme mohli pokřtít, tak alespoň takovouhle maketu a samozřejmě jednu z knih, to tady asi nechám na Bětce, aby jsi to podržela a pan Baneš mohl. A samozřejmě poprosím o pár slov kmotra. No tak já jsem vlastně se dneska potkal poprvé s autorem, s Timem. Jsem rád, že je tak mladý, protože já už jsem starý člověk. A doufám, že nám napíše ještě spoustu dalších dílů Davida Rakera. A doufám, že já, přestože jsem tak starý člověk, ještě hodně dílů natočím. No, nezačali jsme od jedničky, tak snad ty mezírky vyplníme. Přeju, ať se ta knížka dobře, skvěle, výborně prodává a všechno ostatní už by byly slova navíc. Hodně štěstí. Tak vzhledem k tomu, že máme ještě trochu času, děkuji, tak jsem se chtěl zeptat v případě, že byste někdo měl tady dotaz na autora nebo na pana Bareše, tak máte ideální příležitost s mikrofonem přijdu případně. Támhle slečna. Já bych se chtěla zeptat pana autora, jak mu zněla jeho knížka v češtině. Yeah, it was great. He's got I was just thinking while I was listening to it that it's a shame that Eagle's not fluent in English because he's got a brilliant audio voice. Moc se mu to líbilo a jen ho mrzí, že pan Bareš není anglicky mluvící, protože má geniální hlas. Já jsem starý člověk, já už to nedoženu. Jestli to bude sfilmované? Zatím ještě ne, ale můžeme se na to zeptat, jak to vypadá s případným filmovou adaptací. Is there some movie rights sold or will there be TV series or something? Yeah, the TV rights have been sold to a producer in Hollywood and some of the team behind the film Sicario. I don't know if that was hit big here or not at home, but at home it was massive, and in America it's massive. So, yeah, it's quite exciting. I've read the pilot scripts, and it's based on the Dead Tracks, my second book, and it's really they're really good. So, the thing with TV is it probably won't happen. That's the way you have to look at it. But maybe it will, and if it does, the scripts are really good, and the people behind it are really good. So, that's about the best you can hope for. Takže práva na televizní zpracování už prodána byla produkční společnosti v Hollywoodu. Měli zájem o Timovu druhou knihu, která u nás vyšla pod názvem Údolí mrtvých, a Tim už četl scénáře, které byly jako první nástřely a moc se mu líbily, jenom prostě s tím moc nepočítá, protože u televizních práv to je tak vždycky, jako může se stát a nemusí. Já bych to jenom doplnil otázkou, kdyby teda nakonec to dopadlo dobře,
kdo by v ideálním světě a v ideálním případě měl hrát Davida Rakera? I always get asked this question at home. I think the thing is, I've never. When you meet readers at events, everyone has a very different idea in their head of who David Raker is. So for me, I never like to commit to who I think David Raker is, because I think it destroys people's vision of who he is. And also because for me, because the books are all written in first person, and because as a writer, you pour your heart and soul into it. Obviously. A bit of you ends up going into the character as well. So not that I think that I'm David Raker or anything, but obviously you know David Raker is influenced by, you know, the things that I think and sometimes and do. So I never like to commit to that question, because I think it's important not to destroy people's idea of who Raker is. Doma se mě na to ptají samozřejmě v jednom kuse a já na to stabilně neodpovídám, protože nechci zničit tu představu, kterou každý čtenář má svoji vlastní o Davidu Rakerovi. Samozřejmě je to psané v ich formě, takže do toho dávám velkou část sebe. Ne, že bych si myslel, že já jsem David Raker, to ne, ale tu představu nějakou mám, jenom ji jako neříkám, protože každý máme jinou a já nechci zasahovat do toho, co si představují čtenáři pod pojmem David Raker. And I think just one other thing I think on that is that whoever ends up, if the TV series ever gets made, whoever ends up playing him, it's got to be someone who can do the emotional side of the character as well as the sort of more action-oriented stuff, because for me, Raker is not an action man, and it's important that whoever does it can really communicate that sense of loss and grief he has over his wife. And that was what so impressed me about the pilot script, was because they really focused on the relationship he'd had with his wife and the way that he grieved for her. Každopádně, kdyby se to někdy sfilmovalo a seriál vznikl, tak by Raker měl hrát někdo, kdo zvládne nejen tu akční stránku jeho postavy, ale taky tu emotivní, protože velká část jeho charakteru je založená na ztrátě manželky a musím říct, že jak jsem četl ten scénář, tak ho opravdu vystihli velice dobře a věnovali se tam tomu velmi zevrubně, takže snad to vyjde. Vzhledem k tomu, že nás už tlačí čas, tak bych vám všem chtěl poděkovat, že jste přišli. V první řadě tedy autorovi, že za námi dorazil až z Velké Británie. Panu Igoru Barešovi, že se skvěle zhostil nejen přednesu Davida Rakera v audioknihách, ale i našeho křtu. Moc děkujeme. Děkuju za pozvání. A vám též. V případě máme ještě chviličku času, kdo bude chtít si nechat podepsat knihu, je to možný, kdo knihy nemáte, tamhle u kolegyně je možné si je zakoupit, takže moc děkuju za pozornost a mějte se moc hezky.